Školství na Ústecku. Kdy se děti rozdělují na budoucí úspěšné vzdělance a na ty bez budoucnosti? Hosty jsou lídři nejvýznamnějších vzdělávacích institucí ve městě, ředitelé obou gymnázií Michal Šidák a Radka Brejchová a také nový rektor Univerzity Jana Evangelisty Purkyně Jaroslav Koucký. Dívejte se ve středu i příští týden na sítích studentské mediální platformy Mladí v dění.